Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Mám rád hopity hop. A zase pěkně hopity hop, hop, hop. To každého dostane. Myslím, že mrzout se musí naučit prohrávat. On už prohrávat umí, musí se naučit vyhrávat. Tak třeba hru dones šmorůvku na nose. To mrzout nemůže prohrát. To byl skákavý siláku, to jsi už říkal, když jsme hráli na schovku. Těsně před tím, než se mrzout ztratil. Tentokrát je to jiné. Mrzout umí držet rovnováhu. Celé dopoledne jsem ho trénoval. Už běží! Ale ne, mrzout nemůže vyhrát. Koumák má náš kok. Hele, Koumáku, nevěděl jsem, že jsi takový sportovec. No, děkuju, siláku, ale na tom nic není. Hele, to jsi udělal schválně. Asi mrzoutovi pomáháš až moc, siláku, to vážně není fér. Pověš, mrzouté, budeš první. Všechno vyhrát nemůžu. Běž, mrzouté, běž. Ale ne, zase prohrál. Prohrál, sono, mrzouté. Ale no tak, jen protože jsi prohrál, nemusíš přece vybuchnout. Vzal si mi skoro všechny figurky, hráči. To je jeden z důvodů, proč jsem velký hráč. Jsi na tahu, čaroději. Špatný tah, čaroději. Musíš být opatrnější. Nezapomeň na pravidla. Troll bere elfa, čarodějnice, trola, čaroděj bere všechny. Prohrál si? A tím pádem si tě přidám k těm, co už prohráli jako figurku do své hry. A konec si někdo porazí, uvidíš, hráči. A potom my všichni budeme volní. Ujišťuju tě, čaroději, že k tomu nikdy nedojde. A teď jdu hledat dalšího soupeře. Nebo mám říct svou další oběť? Kouželky, to je to pravé. Mrzout nemůže prohrát. Za prvé, mrzout dostane mou speciální kouli Silákova trefa. A za druhé, jsem ho postavil proti Nešikovi. A ten je v kuželkách nejhorší. A bohužel má taky v kuželkách tu největší kliku. Podle signálu mého kompasu tu někde blízko někdo hraje. Až ho najdu, zahraje si hru svého života. A nebo spíš o svůj život. Co? Azraeli, ty kočko hloupá, rušíš mě v mém soustředění. Nemám čas na tvé hloupé hry. Au! Jo, tak ty nemáš čas na hry. A kdo jsi? Velký hráč je jméno mé. A po celé dny hraju jenom hry. Já hry nesnáším. Koukej zmizet, ty rarachu. Hraj nebo zemři. Hraj nebo? Nebuď směšný. Vidíš? Nemáš na vybranou? Když to stavíš takhle, snad jenom jednu rychlou hru. Co jsi to přesně měl na mysli? Strike! Skvělý hod, mrzoute! Nešikovi zbývá poslední hod. Pokud Nešika nehodí strike, mrzout vyhraje. Ještě Čiboko, to je napínavý. Ale siláku, Nešika ještě v životě strike nedal. No právě. Podařilo se mi zařídit, aby mrzout vyhrál. Vidíte? Tak, mrzoute, jaké je to být vítězem? Ale ne!
Nemám rád, ale ne. Docházejí ti tahy, Gargamely. Nezapomeň, troll bere elfa, čarodějnice trola a čaroděj bere všechny. Já vím. Tak počkat, elf bere trola, ne, troll bere čarodějnici, jak to bylo, ale vždyť je to úplně jedno. Konec konců je to jenom hra. To bude bolet. Zajímavý tah. Sice ne moc dobrý, ale zajímavý. Vážně bys neměl nic hrát, Gargamely, vůbec ti to totiž nejde. Tak jsem prohrál, a co? Mám na práci jiné věci, než hrát nějakou hru. No, teď už ne. Jau! Co to děláš? Co se to se mnou děje? Od této chvíle budeš už jen hrát mou hru. Ach, tačko Šmoulo, chudák Mrzout asi nikdy nevyhraje, ať už vyzkouší jakoukoliv hru. No, on na hry nikdy nebyl. Napadlo mě, jestli třeba nemáš nějaké vyhrávací kouzlo. Vyhrávací kouzlo? No ano, spousta cvičení, veliká trpělivost a nejdůležitější je opravdu chtít vyhrát. Ale tačko Šmoulo, neexistuje nějaké zaklínadlo? Ne, bohužel žádné kouzlo neexistuje. Pak by to přece nebyla žádná zábava. O Mrzouta se neboj. Nemůže prohrávat pořád. Stejně jako nikdo nemůže pořád vyhrávat. Máš to v kapse, Mrzoute. Třínohý běh jsem ještě nikdy neprohrál. Musím si projít plán na vyhrávání, jimž jsem proslavil svou knihu Hry podle Koumáka. A proč já vždycky skončím s Lenochem? Jsi jediný, kdo ho dokáže vzbudit, trumpetko. Vyhráli jsme? Ke startu připravit! Teď! Dělej, Mrzoute, bez té pomoci nevyhrajem. Nemám rád pomoc. No to je teda vděčnost. Vzdávám to. Někteří šmoulové nejsou stvoření k vítězství. To jsem rád, že je konec. Hrozně mě bolí tváře. A mě bolí uši. Asi to budu muset zaspat. Z jediného důvodu. Má jenom dvě nohy. Siláku, co se stalo Mrzoutovi? Má, naštval se na mě, že mu pomáhám. Asi jsem chtěl, aby vyhrál víc než on. Myslel jsi to dobře, Siláku. Myslím, že si s Mrzoutem budu muset promluvit. Na jakou hru se chystáš teď, Siláku? No, Mrzout prohrál ve všem. Počínaje šmoulovanou a konče kolo šmoulí. Já nejsem, co? Kdo je to? Vypadá jako podivný rarášek. Jak našel naši vesnici? Já jsem velký hráč. Kdo z vás si se mnou zahraje? U všech živoucích aligátorů my všichni. Dobře, tak si se mnou zahrajte všichni. Ne. Taťka Šmoula vždycky říká, že si nemáme hrát s nikým cizím. Jo, my si s tebou nechceme hrát. No, tak si možná zahrajete o životy těch maličkých. Co jsi to provedl se Šmoulaty? Takhle rovně jsem nikdy v životě nestal. Pomoc! Tahle hra skončila, skřeťáku. Co? Hele, dej mě na zem. Hra právě začíná. Zahrajte si mou hru, nebo se ta prťata navždy stanou mými figurkami. Hry by měly být zábava. Když tě to nebaví, už to není hra. Ale nelám si s tím hlavu. Asi to chce víc než jen hru, aby si ze sebe vydal to nejlepší. Nemám rád to nejlepší. Zbývá jen jeden šmoul. To není legrace, ani trochu. Ještě že je dnes většina šmoulů na pláži. Já čekám. A nemohli bychom si o tom promluvit? Co se to tu šmoulí? A další dva hráči? Ach, taťku Šmoulo, právě včas. Ne, že bych se snad bál, že to prohraju. To ne. Naopak, já Koumáku, jsem... Koumáku, buď ticha. Kdo jsi ty? A co jsi provedl s mými šmoulíky? Já jsem velký hráč a jen hrajeme takovou hru. Přinutil nás hrát, taťko Šmoulo. A nechce nás pustit, dokud neprohraje. A on neprohrává. Chceš si zahrát, taťko Šmoulo? Zdá se, že jsi mi nedal na vybranou. Dobře. Pravidla jsou taková. Elf bere šmoulu, troll bere elfa a čarodějnice trola. Z tebe se vyklubal lepší soupeř, než jsem čekal, taťko Šmoulo. No to je proto, že my umíme hrát. Zkus tenhle tak, taťko. Koumáku, ne. To je mi ale smůla. Prohrál si, taťko Šmoulo. Všech šmoulů. Promiň, taťko Šmoulo. A teď si na řadě ty, rozumbrado.
tohle si teda vážně užiju. Nemám to rád. No víš, strategicky by bylo daleko zajímavější, kdybys místo troll bere elfa tam měl. Jistě, ale kdybys mě nechal domluvit, já myslím, už si prohrál. Taťko Šmoulo! Vyhráli jsme. A teď můj poslední soupeř, poslední Šmoula. To ne! Ne, ale ne! Měl bys vědět, že když přijdeš o čaroděje, tak už nemůžeš vyhrát. Čaroději berou všechno, víš? Ale může vyhrát. Mysli, Mrzoute, mysli. To je ono, Mrzoute. Co to je? To se nesmí. Asi ti nedošlo, velký hráči, že já jsem také čaroděj. To ne. Zase to známe, hopity, hop, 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 hop. To každého dostane. Ne, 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 ne. Hurá! Já to věděl. Byla to jenom noční můra. A jaká? Vítej doma! Ale přestaň brečet. Nemůžeš pořád vyhrávat. A že se o tebe maminka bála, na měsíc žádné kouzelné hry. Tak jak se ti líbí vyhrávat, Mrzoute? Nemám rád výhry. Jo! Ha ha ha!